No, dobře, už to natáčím. Tak kde seš? Jdu po mostě. Teprv, tak dej. Na tom červeném se? No, na tom červeném mostě, ale no, ještě nejdu po mostě. Už natáčíš? Jo. Tak čau lidi. Dneska jsme se s Jarkem domů blíže. Že půjdem do dolů. Sakra, přesně si pověděl, že to už je druhé video, ve kterém si myslíš, že někam polezem. Ty jsi mi to říkal, že někam polezem. No, polezem. No, tak nesnáším, jak ti tu lidi nechají ty vždycky ty vozíky svoje. Dá se, že ty zabijím kosti, jenom kosti. Hej, doufám, že v dolech najde nějakého vlka. V dolech, vlka. Vlk v dole. To slyším poprvé teda. To by mohlo napadnout jenom tebe, vážně. Vlk v dole, no. Já jsem ještě imbecil. Už jsem dvakrát kebl. No. Ale já se teleportuju vás. No dobře, já už jedu. No jedeš, vole. Ty máš auto? Ne, vláčkem. Vláčkem, ne. No tak. Tak to chceš, borec. Tak přece nepůjdu pěšky, ne? No, se to dělají lagy, takže to musím. No, jako... Aha, tady se sestu schází dolů. No, lagy. No. Hele, nezahledl jsem tě teďka. Počkat, já jsem na... Já teďka tu zabijím zombíky pod mostem a na mostě. No, tak to jsi byl bez takty. A kde seš ty? No, právě pod tím mostem. Tady. A zdar. Ty nezabíš ty zombíky, jak jsou drahé. Nevadí ti, že to jede pavouk, že? To nevadí? Že po tobě jede pavouk, že ti to vůbec nevadí, že? Ne, ale já jdu na indíka. Ne, moje perla, ty mi sebereš. Já mám tři perly. Na, a i zombíky mi bereš. Počkej, pojď sem. No? Na, vem si. Já, díka. Právě jsem ho dneska sežral, mám doma na zahradce. Já taky, a já jsem si ale od jednoho hráče, on mi to dal úplně zadarmo. A já mám plné HP, taky. On těch melounů má strašně moc, kamoš, takže mám 2x64 melounů. Těch, jako ty jsi mi dal, těch půlek? Jo. Aha, kde seš teda? Tady, zabijím pavouka. No a co jsme se to vlastně rozhodli, že uděláme? Půjdeme držit hlavu. Aha, tak počkej, no já si vezmu krumpač asi. No a co myslíš, že já udělám? Elníci moje, to jsou jenom moji. Moje, už mám 4 perly. Kevneš, chceš perlu? Ne, nechci. Jirka, jsi tu? Asi už šel. No. Au. No.